Ahoj, tady kamarádi, vítám vás u mého dalšího videa. Jsem tady opět po takové dlouhé době. Možná z vás si divíte, že zrovna po takové době někteří jste mě psali, co se děje, proč, jako nějaký to video, nebo co se děje se mnou. Není moc, já vám to řeknu ten důvod takhle, není moc času. Není moc času vyjít ven, nebo takhle, protože se, změna zaměstnání, změna prostředí a ten čas je fakt jako je, toho času je málo, abych se dostal ven. Ten čas mám spíš víkend, což je teď. Teď o víkendu jsem vypadl na kole, jste viděli, že jsem se vyjel na kole, takhle jako projet se tady po zahradkářských vinařské oblasti tady okolo nás. A tenhle ten důvod, proč jako ten, že natáčím, že tam jako fakt je ten čas, je malý čas, jako abych chodil ven. Ale budu se snažit každý víkend, aspoň každou sobotu pro vás něco natočit, aby bylo každou sobotu video pro vás. Nebo v neděli, spíš asi na tu neděli bych to viděl, že by každou neděli by jo, a když vyjde nějaký ten čas, tak i v týdnu něco zkusím natočit, aspoň 2-3 videa dopředu nějak, abych to měl takhle nějak už nachystaný, sestříhaný a takhle, abych to pro vás mohl to vám tam pustit na YouTube nebo na ten můj kanál, abyste si mohli kouknout. Takže se budu snažit pro vás co nejvíce. Ale už jsem si všiml, že už tam mám 499 a už se blíží, nebo i když tam teď bude zase 498, že vždycky tam skočí a pak zase to sleze. A že už se tam blíží ta pětistovka, tak za tu pětistovku bych pro vás teda natočil nějaký extrémní suprový video. Snad se mě to podaří a uvidíme. No jinak, ještě jenom se omlouvám pro vás, že se vám omlouvám, že tak dlouho ty videa budou, že takhle, že dlouho nic nebylo až teď zase po takové době. Říkám, ten čas, prostě změna zaměstnání, tak tady tenhle důvod, proč nenatáčím tady ten název. Takže to bylo takové krátké video. Užívejte víkend, ještě teplých dnů, co ještě někteří, nebo kdo z vás je třeba na Jižní Moravě, tak ještě takové poměrně teplo, teď je 18 stupňů, takže jako já jsem jenom mikně, takže jako, ale je mi i tak teplo, tak na tom kole to docela to fučí, tak trošku se oblíz, že jo. Jinak se budu snažit pro vás natočit co nejvíc, jako spíš ty víkendy a týdnu. Ale pro vás za tu pětistovku, za pětistovku odběru natočím nějaký speciální video. Takže se těšte a uvidíme, no. Takže se mějte hezky a zase u dalšího nějakého videa už teda z lesa a z nějakého toho dobrého kuchtění. Takže čau.